Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. A dnešní video bude moje ranní rutina. A bude to teda moje zimní ranní rutina. Naposled jsem teda ranní rutinu točila asi půl roku nazpátek, ale jelikož jste si strašně moc psali, že vás teda rutiny baví a já i vím, že vás baví, tak jsem se rozhodla ji teda natočit znovu. Moc věcí se teda od té doby nezměnilo, každopádně bude ta rutina v pár věcech jiná, takže doufám, že vás to video bude bavit. A ještě takhle na začátek bych vlastně chtěla něco málo říct, protože jestli to náhodou nevíte, tak já už mám vlastně svůj první oficiální merch. Můj merch teda můžete naleznout na stránkách shipa.cz, odkaz budete mít v popisku videa, mám ho už asi cca měsíc tuším. Vy jste mi už na streamech psali, že někdo z vás má ten merch doma, takže pokud máte ten merch doma, tak mi určitě nezapomeňte poslat fotku nebo napsat do komentáře. Pokud to nevíte, tak já mám vlastně v tom merči trička, mikiny, dva druhy, mám i crop topy, hrníčky, placky, vaky a hrozně moc se mě ptáte, jestli budou i popsokety, tak jsem jim chtěla takhle odpovědět, že popsokety do budoucna určitě budou, ale momentálně nejsou v nabídce, takže momentálně nebudou, ale do budoucna určitě jo. A jenom tak málo jsem vám chtěla osvětlit, co ten merch znamená, nebo spíš ty počesky na tom merchi, protože já jsem to vlastně vysvětlovala asi ve dvou streamech, ale ne všichni úplně mají Instagram nebo na tom streamu byli. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak byste to měli napravit. Tak vlastně první druh merche jsou vlastně trička, mikiny, mám to i na pacích. Je tam nápis Team Janče 24. To Team Janče je jasný, ale proč 24? Tak protože jsem se narodila 24. září a 24 je moje oblíbené a šťastné číslo. Tak a bylo mi, jakoby původně jsem přemýšlela, že bych tam dala teda Janča 02 jako rok narození, jak se takhle dává, ale ta 24 mi tam prostě vypadala líp. Takže proto 24. A pak mám ještě druhý druh merče a to je s mým outlinem. S mojí jednou asi z nejoblíbenějších fotek z minulého léta. By the way, ten outline mi dělala jedna úžasná holčina, takže jestli se koukáš na tohle video, tak tě moc zdravím. A moc ti děkuju. A u toho outlineu je teda nápis Noterindas, což je španělsky a v překladu to znamená nevzdávej se. V angličtině by se to řekli never give up. Každopádně je to z mé oblíbené knížky a tahle věta pro mě docela dost znamená, hlavně příští měsíc si ji jdu nechat vytetovat. Plánuju to už strašně dlouho a konečně na to tetování vlastně jdu. Takže jo, to bude k merči všechno, já už tohle nebudu dál zdržovat a jdeme teda rovnou na video. Každé ráno, pokud mám školu od 8, tak stávám teda v 6.20 a pokud mám náhodou školu od 9 nebo od 10, protože často se mi stává, že mi první hodiny odpadají, tak to stávám asi o hodinu později. Každopádně normálně teda stávám v 6.20. Jak už jsem hodněkrát říkala, tak já jsem typ člověka, který stane hned na první budík a nikdy nevydrží ani chvíli díl v posteli, protože se pak bojím, že se nestihnu namalovat nebo že nestihnu autobus, takže hned zamířím do koupelny a první si teda vyčistím zuby. Už asi týden zkouším tuto novou micelárku od Bioderma, je to teda Bioderma Sensibio. Je určená na citlivou až normální pokožku a je úžasná. Já jsem neskutečně spokojená, mám teda balení 500 ml, prodává se i ve 250 a pak i v cestovním. Tu pleť vážně důkladně vyčistí a nezanechá žádné zbytky make-upu a ta pleť je po ní vážně jemná a miluju ten pocit. Každopádně, pokud by vás zajímalo víc, tak já vám na ní hodím odkaz do popisku videa. Pak přijde teda na řadu asi nejtěžší část z mého rána a to je otázka, co si vezmu na sebe. Byť už mám teda v hlavě předem promyšlené, co si vezmu na sebe a nebo to jednoduše za ty 2-3 minuty vymyslím, každopádně
moc dlouho se u té skříně nezdržu a rychle se obleču. Pak přijde teda na řadu líčení a líčím se teda tak, jak jsem se líčila ve videu moje každodenní make-up rutina. Pokud jste to video neviděli, tak někde tady vpravo nahoře vám vyskočí. Každopádně někde po ránu mě to líčení popravdě fakt nebaví a vůbec se na to netěším. A miluju tu chvíli, kdy už jsem konečně namalovaná, ale jsem typ člověka, který bez make-upu nevyjde ven, takže asi takhle. Pak už se to teda namířím do kuchyně a snídám teda pokaždé skoro to samé. Buď je to jogurt s ovocem, a nebo jsou to toasty. Dneska jsem teda zvolila jogurt. A do toho jogurtu vlastně kolikrát nakrájím úplně všechno, co máme doma. Dneska je to teda jablko a banán, ale kolikrát tam dávám i mango, to fakt miluju. Pomeranč, kiwi, prostě cokoliv, co je doma. A absolutně miluju si do toho jogurtu dávat i bebesušenky, oříšky, chia semínka, ale jelikož ani jedno z toho už nemáme, protože to došlo, tak jsem tam dala jednoduše jenom mysli. Pak jsem typ člověka, který absolutně miluje kávu. A jelikož máme úžasný kávovar, tak si dělám teda kávu každé ráno, buď teda k snídani, anebo rovnou do školy, do termosky, ale dneska jsem si ho teda udělala takhle do hrníčku. Dávám se teda buď latte nebo cappuccino, dneska jsem zvolila cappuccino a je tam teda náplň ze Starbucksu. Během toho, co snídám, tak sjíždím teda všechny sociální sítě a všechno, co je nového. Na snídání potřebuji hodně času, protože za prvé já jím strašně dlouho a nevím, prostě na to potřebuji čas. Každopádně, pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, tak tohle je můj Instagram, Jance_Garbanová, určitě nezapomeňte sledovat, protože Instagram je pro mě úplně strašně důležitá sociální síť, na kterou vlastně dávám tak 60% mého života, takže určitě mě nezapomeňte sledovat, pokud o mě chcete vědět něco víc. A když už konečně dojím, tak zjistím, že je čas jít na autobus, vyndám si teda AirPody. AirPody jsou věc, bez které bych nemohla žít od té doby, co je mám, a poslouchám teda hudbu každý den na cestě do školy a ze školy. Dneska jsem se na sebe vzala teda takovýhle černý kabát, který je úžasný, a olovila jsem ho ve slevě v New Yorku. Ale o tom vám řeknu víc v novém haulu. Obleču si teda boty a pak už vlastně jdu na autobus. Moje cesta přibližně do školy trvá asi 20 minut autobusem, takže to asi není úplně zajímavé, abych vám to točila, takže tady tohle video ukončíme a já jsem na cestě do své školy. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, určitě mi nezapomeňte dát like. Chtěla jsem vám popřát hezký jarní prázdniny, ať už pokud jste je zažili, nebo pokud je zrovna máte, protože já je zrovna mám, nebo pokud je teprve budete mít, tak vám přeju pěkné jarní prázdniny.
A do komentáře mi určitě napište, jakou další rutinu byste si ode mě představovali, popřípadě jaká další videa byste si ode mě představovali. Příští video bude pravděpodobně s Frančeskem, bude to pravděpodobně challenge, takže si myslím, že se máte na co těšit. Pokud nemáte ještě odběr na mém kanále, tak to rozhodně napravte a nezapomeňte si zapnout zvoneček. Mějte se krásně a ahoj!